přáním všeho dobrého a zdravého, ať můžete v roce 2016 sportovat s námi nebo kdekoliv jinde, mi dovolte pozvat vás ke sledování prvního lednového sportu s komentovanými vstupy. Vítejte. Připravili jsme hokejový speciál, ve kterém se ohlédneme za několika vesměs vítěznými hokejovými zápasy. Ten první odehráli oceláři ještě před Vánocemi se Zlínem. Třineckým divákům se poprvé na domácí střídačce představil nový trenér Jiří Dopita, který utvořil tandem s Reném Muchou. Marek Malík se vrátil na střídačku Frýdku Místku. Vyprodaná předvánoční Werk Arena očekávala utkání, ve kterém fandové doufali v probuzení ocelářů díky příchodu Jiřího Dopity. V zahajovací minutě to ale byli hosté ze Zlína, kdo ohrožovali při zakončení domácího brankáře Šimona Hrubce. Utkání týmu ze spodu tabulky brankově otevřeli domácí hokejisté, kteří v 10. minutě skvěle odehráli početní výhodu a brankou Žejdla poslali fanouškům ve Werk Aréně první dáreček pod stromeček. Druhá třetina se hrála s mírnou herní převahou hostujícího týmu a dokonce byla podpořena vyrovnávací brankou. Střela Cibáka prošla výstroji Hrubce a bylo srovnáno. Oceláři se do poslední třetiny z tlaku Zlína oklepali a dokonce šli po druhé utkání do vedení. Skvěle sehráli další početní výhodu a opět odskočili v tomto zápase do jednobrankového vedení po gólové trefě Draveckého. Pojistku v podobě třetí branky vstřelili třinečtí znovu v přesilové hře v samotném závěru duelu. Na konečných 3-1 opravil 59. minutě Polanský. Ve skvělé atmosféře oceláři doslova vybojovali tři důležité body do extraligové tabulky a dali třineckým fanouškům naději, že sezóna ještě není ztracená. Extraliga v posledním týdnu roku 2015 tempo nezvolnila a tak si oceláři na 28. prosince pozvali do Werk Arény k derby zápasu Vítkovice. Pod koučem Jiřím Dopitou oceláři zabudovali na Štěpána v Pardubicích a tak nezbývalo, než Vítkovicím v domácím utkání vrátit velmi potupnou porážku 0-7 zpátku 13. listopadu, která ukončila angažmá trenérům Kalousovi a Varaďovi. Herní tempo rozhodně derby zápasu nechybělo, stejně jako rychlá branka ocelářů, která dodala hře ještě silnější chuť. V 5. minutě překonal hostujícího brankáře Dolejše Kopecký. Domácí tým v tomto utkání hrál velmi pozorně do obrany. V útoku to bylo střídmější, ale podle přísloví nemusí téct, stačí když kape. Přidali domácí brankovou pojistku v 38. minutě. V přesilové hře se do střelecké listiny zapsal Žejdl. Další branku pro spokojené diváky ve Werk Aréně přidali domácí do sítě Vítkovic v poslední části utkání v 45. minutě. Výsledkovou koncovku na konečných 3-0 zařídil Plíhal. Oceláři tak vrátili Vítkovicím porážku s odchytanou nulou na kontě Šimona Hrubce. Pro fanoušky pak domácí hokejisté nastoupili na společnou loď, na které veslovali za jediným cílem vyhrabat se z extraligové mělčiny a dostat se do hlubších a hlavně klidnějších vod extraligové tabulky s jistotou play-off. Fandové si 28. prosince mohli ve Werk Aréně užít hokejový maraton. Po extraligovém derby je čekal ještě jeden zápas v podání hokejových profesorů z Třince a Vítkovic. HCŽ Old Boys Třinec a stará garda Vítkovic vyjeli na led krátce po úpravě plochy po skončení extraligového derby utkání, aby po druhé u příležitosti konce či začátku roku změřili profesorské hokejové síly. Premiérové měření sil v lednu 2015 v Ostravské aréně vyznělo pro Vítkovice, které porazili pány z Třince 7-5. Domácí Old Boys tak měli v tomto druhém zápase vítkovickým co vracet. Sestavy obou týmů byly nabité hokejovými osobnostmi a tak utkání slibovalo skvělou zábavu. V dresu Vítkovic se představila známá hokejová jména Tomášek, Kotala, Folta, Holubář, Badal, Kysela a také David Moravec. I třinecká sestava pro toto utkání byla doslova nabitá hokejovými hvězdami. Ke stabilním hráčům Old Boys Třinec do zápasu naskočili Peterek, Varaďa a hráči ze Slovenska, kteří zažili jen starou Werk Arénu, jako Sekeráš, Daňo nebo Jánoš, který obdivoval novou Werk Arénu. Srdce blízká mi je ta stará Werk Aréna, táto nová je strašně krásná, jakože klobuk dolů, co spravili ľudia z vedenia a spravili takýto krásný štadión pre Třinec. Ako klobuk dole, akože nádhera, je to také ani veľké, ani malé, je to také akurát a perfektný štadión. Sestava Třince vysílala možná neviditelné, ale jednoznačné signály smerem k Vítkovickým. Dnes vám to natřeme. Tak chalani hovorí, že to mali už minulý rok, alebo ja neviem nejako, že pravidelne to hrávajú a že by boli radi, keby sme sem prišli. Hovorím tak ako OK, nemáme s tým problém. Len včera sme boli večer ešte s Lubom Sekerášom Prešove na nejakej
charitatívnej akcii a došli sme domov po obede. Hneď sme len si zbalili výstroj a išli sme sem. Takže máme toho akože plné trubky, ale ako sme tu radi strašne. No. Chodím dvakrát do týždňa na tréning. V soboty chodím hrávať tú druhú slovenskú ligu. Akože profesionálne, ale je to pre mňa akože zábava už len. Tak len, aby mi brucho nerastlo a proste ma svrbia ruky doma, takže sa chodím pobaviť. Vítkovice se nenechali zaskočit zvučnými jmény v třinecké sestavě a byli v úvodní 15 minutovce aktivnější. K pohodové hře jim přispěla i rychlá branka ve čtvrté minutě utkání. Druhá třetina nabídla zcela odlišný pohled a herní projev ocelářů v Letech. Jakoby během pauzy dostali v kabině nějaké kapky od kouče Benedika. Hokejoví profesoři Třince byli rázem pohyblivější, rychlejší, důraznější a také produktivnější. Během druhé třetiny i díky skvělým zákrokům brankáře Marka Konečného otočili skóre na 4-1. V úvodu poslední části staří páni Třince vedli 5-2 a přesto to na vítězství nestačilo. Výsledkem se nechali domácí ukolébat, pustili Vítkovice do hry a brankáře Petra Ochmana nechali, jak se říká, ve štychu. Vítkovice chytili druhý dech a v posledních vteřinách zápasu v powerplay srovnali na 6-6. V nájezdové loterii byli šťastnější a tak si z Třince odvezli další cenou výhru. O výsledek ale v tomto utkání šlo až na prvním místě a tak jsme požádali Braňa Jánoše o novoroční přání třineckému hokeji, abychom lehkou hořkost z porážky vyváželi pozitivní koncovkou. Aby neboli chlapci na mě nahněvaní z Třinca, tak jim prajem troška posun vyššie v té tabulce, lebo si myslím, že mančat mají dobrý a i výkonnostně na to mají, aby išli vyššie. Lebo Třinec si to zaslúži, aj kvôli tejto aréne, aj kvôli ľuďom si zaslúži, aby išli vyššie. A k tomu im prajem hlavne v prvom rade zdravie, lebo keď nebude zdravie, tak sa neposunú nikam. A fanúšikom veľa športových zážitkov, takisto zdravie a nech majú strašne úspešný rok 2016. První utkání nového roku 2016 obstarala dohrávka 33. kola typ Sport Extraligy, ve které oceláři Třinec hostili čtvrtý tým extraligové tabulky Mountfield Hradec Králové. První třetina dohrávky 33. kola typ Sport Extraligy se nesla v rytmu hokeje, ve kterém ani jeden ze soupeřů nechtěl udělat zbytečnou chybu. Oceláři byli před brankářem Svobodou aktivnější. Největší šanci si vytvořil Polanský ve 14. minutě. Na druhé straně z protiútoku zahrozili i hosté, ale Šimon Hrubec byl velmi pozorný. Asi nikdo ve Verkaréně netušil, že po bezbrankové první třetině se dohrávaný duel doslova zvrhne v divokou přestřelku. Druhá část utkání začala lépe pro hostující tým, který se dostal do vedení. Příležitost červeného ještě Hrubec dokázal chytit. Na dorážku Ihnačáka byl ovšem krátký. Oceláři srovnali ve 26. minutě. Střelu Irgla pověsil do sítě obránce Nosek 1-1. S trochou štěstí, ale i to ke hře patří, se oceláři dostali k vedení v tomto utkání. Opět zblokovanou střelu třineckého hráče dostrkal do sítě Dravecký na 2-1. To bylo ve 28. minutě. Brankostroj druhé třetiny pokračoval hned v další minutě, ovšem na druhé straně. Střela D od modré prošla do sítě Hrubce na vyrovnání 2-2. Hradeckým se podařil obrat zpátky do vedení, se Mountfield vrátil ve 31. minutě po střele Kudrny. Koncovka střední zápasové části vyzněla nakonec znovu pro domácí. Na 3-3 v 39. minutě dorovnával Sýkora. Vyrovnání Třince na konci druhé třetiny hráče Hradce Králové negativně neovlivnilo. Vstoupili do poslední části v klidu a po třetí v zápase šli do vedení po tandemovém nájezdu červeného a střelce Ihnačáka. Z vedení se Hradec zaradoval jen 2 minuty. Třinecký Sýkora svou druhou brankou v utkání opět skóre srovnal. Stav 4-4 nebyl v tomto bláznivém utkání zdaleka poslední. Stačila malá nepozornost v bránění Třince v 57. minutě a Hradec šel po brance červeného opět do jednobrankového vedení. V 58. minutě domácí obránce Noskem znovu se rovnali. Oba týmy ale ještě fanouškům ve Verkaréně připravili infarktový závěr. V 59. minutě hostující Honejsek znovu poslal Hradec do vedení. Oceláři se nevzdali a stejně jako s Chomutovem ve 27. kole v powerplay vyrovnali Douderu 11,9 vteřin před koncem zápasu na 6-6. V nájezdové loterii byl úspěšný jen jeden střelec. V první sérii o bonusovém druhém bodu pro Třinec rozhodl Zbyněk Irgl. Oceláři s velkým štěstím došli pro další 2 body do extraligové tabulky a po zásluze si s fanoušky dali pozápasovou regatu ve Verkaréně.
Pevně věřím, že jste u lednového vysílání nezmrzli a pokud jsme vás schladili příliš, dejte si něco na zahřátí. S námi nebo bez nás, to je jen na vás. My tu budeme i za týden. Do té doby, na viděnou.